Dnešní první jukebox odpoledního detoxu na rádiu Kezáry je trošku VIP, já tedy zdravím Lenku, ahoj. Ahoj. Možná poznáváte její hlas, možná se vzpomenete na to hurá! Mohla bys tak ještě jednou, jak se radovala? Fakt? No, zkus ty emoce. Hurá! Ano, tak to je Lenka, výherkyně zájezdu v soutěži Pustíme vás k vodě. Tak kam letíš? Gran Canaria. Byla jsi tam někdy na Kanárech? A co jiný? Máš zkušenosti s jinýma destinacemi u moře? Tak jezdíme standardně Chorvatsko, ale jsme spokojeni, to stačí. Takže jsme byli v Řecku. Takže teď to bude vlastně taky jako občerstvení, nová země, tak já myslím, že se těšíš, co? Určitě. Vypadnout z téhle země někam do tepla. To je Už bomba. aby jsme tam byli. Ty jo, normálně samozřejmě všichni závidíme a závidět ti budeme i nadále. No pojďme na muziku No Name či Nasky, to jsi vybrala, takže komu budeme hrát?